Takže zdravím vás tady u hry Airship Assault. Vám to nebude líbit. To tady se takové divize, vám potom ukážu. To jako, taky jsem na to vlastně přišel, tak nějak podobně jako u toho Starship, jak to tak brzo. No, jako, tohle se celkem mohl. Je už několikrát po světě, kterou tady zakrýt, to je celkem kladná země, já jsem připravovala za Bulgarii, možná jsem přesvědčila, že to je všichni. A přesto ty zbraně jsou všude stejný. Takže ono prostě je pravda, že tohle, že tam prostě tam ten jeden tak má, vždycky má ty nejhorší stavy. U toho je to celkem jedno, ale vždycky tam tým tak má prostě nejhorší spavny, třeba když se tam potom o jinačí to game mod, tak to fakt stojí za to. A tak? To není. Tak sami vypočal bombu. Yes! Sakra. Tak by moje hapka docela to tam nepošlo. Zbrážnu. Aha. Nikdo bych to dobil. Tak se další to dobil. A nevím, jak to je lepší. No tak já jsem mrtvý. Sakra. Ne, počkat, jak něco udělám. Já si musím doletět, jestli si to podám. A nepovede, tak nedokážu. Ví. No se určitě nepovede. Ne, nějaký directives. Tady v menu, jo tady, ano, server list. Tak ano, když tady bude třeba tady tento ID, tak tady tento ID game mod, tak tady je lepší hra, tady se týče no, tady je potom klasický Assault a ten mám teď. Budeme ještě jeden a to je Control, se mi zdá, že se jmenuje. Po mně taky. Ne, tady, ne, sakra, tady. Já si myslím, že ten západ byl celkem v pohodě, no nevím. Tak, celkem se daří. Zatím. No nevím, jak zjistit přesně ty musíš, ale nějaká si zjistit. Na to jsem teď nepřišel. Další. To tam je dělá. Sluletní. To je blbec. Ne, sakra. Tak jo, ale určitě to jako celkem často tak se mě dělo, že jsem vyhrával počkat, docela teď mám tady toto. Toto je hodně OP. Tohle to, nevím, jestli znáte toto slov, když jo, pojď době, tak to bylo Bismarck. Ale je to vlastně neknutáme si od když tady dole, tak to bude, to je takový to, kde je to taky držáček, kde je tento držáček, tak tady tam bylo zavěšení já se vlastně nemůžu točit. Tak se můžu podívat, nemůžu se točit. To je nějaký problém. No tak hlavně díky tomu, že mám ještě úplně uprostřed, myslím, to je nějaké takové popasak, prostě někdy ale a no tak to asi nebudu obříčit. Pojď. Co by to líbilo? Co, tak dělá 10 došel? To neponá, to je dobře, to je dobře. Trefa? Sakra, já jsem to dostal. No, má se kryt. No, nevadí.
tohle z toho bude tak nějakých takových 8 minut video, jestli to nebude vadit. Tady já budu airship. Budu tady zjistit, co se dělo, tady je vlastně výhoda Crewmana, on tady můžu něco tak upravit. Ale mě zase Crewmana moc nebaví, on má žádný to na něm ta nevýhoda. I tady jsou prostě, já nevím, proč tady jsou prostě dveře. To úplně zbytečné. Počkat, třeba bude plná tady tato zbraň. Co? Bohužel chybu. Yes. Aha. Dobrý, no. No, nevadí. Tak prostě. Já jsem nikdy nebyl na vzduchu, když padala, akorát na té přátelské, kterou jsem zničil. Dobrý, on to už nejde k tomu ani to, kdyby jsem tomu přispěl. Mě zajímá to, kdo totálně dokázal. Já vím, co udělám. Takový jeho plusníka. Dobrý, tam nic není. Tak já budu tu. Tam nestím. Pojď to opravit. Nechme, já na to kašlu. Tady pilot a rider. No takhle on celkem jest, tam tady vypadá. OK. Tak no, nedá se nic dělat. Počkej, jak třeba tady bude nějaký volný. Tady tento, jo, je. Dobrý, sice hraju za Vanguardy, ale to vůbec nevadí. Za ty černý, ale... Sakra, je zaplněný pilot, no nevadí. Dobrý, hele, je volno. Proč to nejde? Nevím. Na portku, počkat teďka. Nevím, nejde to. Munition crane. Anti-tank mine a anti-personnel mine. Dobrý, já nic nemám. Je to fortresska, jak mě zajímavá. Dobrý, no, že tenhle se zase je těsně před koncem, takže to já si do toho konce počkám, takže vám to tady protáhnu. To je obrovský, který jsem nikdy nebyl, navíc jsem tuhle mapu, pokud jsem to hrál za ně, tak to reálně, ta mapa, tak jsem to hrál jenom s tím, že jsem to měl prostě, jestli chápete, jakože tak jsme dělali prostě za ty čtyři, jo, za Redamuru se mě znám, že se to jmenuje ten tým. Nevím. Nevím, mě zajímalo, kde jsou letadla. To je obrovský, ta svortviška, ještě vypadá hrozně divně, jak je to červený. Schválně, myslím, někam dám hůby. Dobrý, ono to nejde. Kdo mě vidí, sakra. Jako pilot, ne, to nejde. Jo, dobrý, jo, dobrý, já už, proč to nejde. Tak jo, no někdo to obsadí, tak tím, že já si myslím, že podle toho, kolik zbývá času na to lidi, tak to já si myslím, že to obsadí celkem rychle. A kdyby, no tak počkáme, když bude dokonce zbývat 5 minut, tak končím video. Ale budu doufat, že teda... Čo tu byl? Tu ránice tu byl? Jo, aha. Já neduchu, tak je tam. Myslím, že jsem hromadu, jo, aha. No ale ne všechny vždy. Staň. Kdyby mě by zajímala jenom jedna věc. Protože to vychloň zelená, když oni jsou červení. Yes. Long, long. Sakry. Ale asi doplň. A já to dělám takto, tak to ukončí. To tady nebylo uvidí, ale vy ne. Tady to nastavení, až to prostě vidět. Já tak
nastavený automaticky, takže já nevím, jak se toho zbavit, ale já tak nechám prostě. Dobrý, takže já se teďka někde musím dostat domů. Takže jsem si že už jsou tady. Jak jsou? Už se to dobrý. Takhle. Jsme tam trochu nice. Netank. Než nám ho získat, nevím. Jdeme na to. Doufám, že se to povede. Ale co to bude věřit? Když se to má povedt, tak to bude hodně nebo dobrý, když se nám to povede, ale to je hodně spolu. Tak co tam je? Že to je spolu. Jo, tak nás máme jasně prohraný, takže to jsem schopný počkat, to video protáhnout. Protože mi je prostě... Protože to je jasné, že mi je prostě pustíme. Takže to hodně zastavilo. Teď to máme jasně, že... Wow. Jako držíme to nějak vzadu, ale... Dlouho. Dotrvat fakt. No, když je tam tank, tak... Já jsem ten tak měl jednou. Jo, já jsem taky cítil na míru. Dobrý, že nám to přežil. To je fakt. The lore. Oni to přežijou. Jo, a jenom takhle se ještě omlouvám za tu stupidní grafiku u toho videa. Jak jsem s nima, tak ono, když to je zmenšený na jako danou velikost, tak to vypadá nějak rovná jistě. Nice, jo, to je Krumel. Já jsem kada můžu. Jo, dobrý, mám tady SMG, tak jste na SMGčko. Ještě na se to dobré. Ale to má prostě brutálně rychlý fire rate, který nějak ten video SMG, jo. A mají to obsazený. To je jasný. No, červená to. No, a to už je asi se budu to pak znovu. Ne, tam je další. Tak, a tohle by byl asi tak pro tohle video konec. Uvidíme se u dalšího videa.